Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Já chci poděkovat panu ministrovi, že jsme se potkali takto rychle. My navazujeme na schůzku, kterou měli hejtmani s vládou České republiky a pokročili jsme v některých tématech. Ta naše diskuze se dneska hlavně týkala otázky podpodepsaného memoranda v železniční dopravě, jeho naplňování ze strany vlády. My jsme se dohodli s panem ministrem, že memorandum do příštího rozpočtu bude dáno v stejném rozsahu, tedy zhruba 2,6 miliardy korun, a diskutujeme o tom, jestli tam ještě bude zahrnuta inflace. Takže to je ten hlavní výstup dnešního jednání. Druhé téma, které jsme řešili a dořešili, myslím, je vytvoření společného expertního týmu, to znamená za Asociaci krajů by to byly zatím dva zástupci, kteří by si postupně přizývali. A začali bychom postupně rozebírat některá témata, u níž ta diskuze bohužel zamrzla. Ať už je to příprava mýta na komunikacích první a druhé třídy, a to především z důvodu objíždění placených tras kamiony, to je z důvodu tedy prevence a regulace dopravy. Pro kraje to neznamená nějaký dotační výnos, spíše to ta otázka, abychom zamezili objíždění dálnic, které nám jezdí dneska přes obce. Druhé téma, které chceme řešit, je dynamické vážení, které je s tím spojeno. Já jsem se ptal pana ministra na záměry vlády s Českými dráhami jako s naším hlavním partnerem pro železniční dopravu a situaci v ČD Cargo. Kraje mají vážnou obavu, aby z ČD Cargo nezmizely takzvané jednotlivé, tedy vozové zásilky, a aby se nepřesunuly na komunikace, především krajské. To je ta obava, kterou kraje mají. Pan minister mi nastínil nějaký záměr, který tedy mají s Cargem. Tím záměrem je stabilizace této společnosti, to znamená pro kraje i v této otázce je to dobrá zpráva. Dotkli jsme se ještě tématu, které budeme dál diskutovat, a to je případné další omezování rychlíkových spojů. My jsme nebyli spokojeni s tím, jak s námi komunikovalo ministerstvo dopravy a České dráhy při omezení rychlíkových spojů, které bylo de facto avizováno a realizováno zhruba před měsícem. Chceme, aby pokud bude nějaká diskuze o dalším omezení rychlíkové dopravy ze strany státu, tak aby o tom kraje byly spraveny s nějakým předstihem a mohli jsme se k té věci vyjadřovat. To se nám bohužel v tomto omezení nestalo. Já chci připomenout, že například pro kraj Vysočina to omezení, které bylo realizováno, znamenalo propad rychlíkových spojů o 11%, což je poměrně významné číslo. Poslední téma, které jsme řešili, je téma regulátora. My jsme připravili spolu s našimi odborníky v čele s panem poslancem Smíkalem návrh o zřízení regulátora v železniční dopravě. Nabízeli jsme to předešlému panu ministrovi, stejnou nabídku jsme dali panu ministrovi Žákovi na dnešním jednání. Pro nás je důležité, aby regulace na železnici zavládla, to znamená, jsme teď v diskuzi, jestli tedy řešit návrh o regulátorovi samostatně, nebo jestli to bude součástí případného vládního návrhu. To je zhruba, pane ministře, asi vše. Myslím, že jsem na nic nezapomněl.